Pětici dvakrát vystřelil, dvakrát trefil tyč, pokaždé vždycky dobruslil Kotouč, zase ho sebral. Teď ale výtečně v obraně Petr Straka a Petr Straka v další velké šanci. Přece jenom pod tímhle jménem je známější v Dánsku, ale na soupisku šampionátu zapsali jako Christensena. Teď dobrá individuální akce a škoda, že se Culek si říkal o přihrávku, ale nakonec ho Hertl nenašel. Culek. Hertl snažil se tečovat a je to gól! Český tým využívá přesilovku 4 sekundy před jejím koncem, vedeme 1-0. Já jsem chtěl říct pár vteřin předtím, že tam není tak velký tlak před bránou na to, že Dánové v tom čtverci dobře bránili, teď to uvidíme. Tak Hertl to udělal naprosto fantasticky, když se ta první přihrávka nepovedla, tak dokázal znovu se dostat na tu první tyč, tečovat a o beton, o tu zadní část nohy, ano. Dokázal dostat Kotouč, bylo to hodně svižné, hodně rychlé, trochu štěstí, ale to jsme potřebovali. Teď vidíme ten záběr, kdy si to... Tuhle špatnou domluvu. Ještě je z toho nebezpečná střela a nebezpečná situace. Snažíme se rychle zakončit a v rychlosti jdeme před bránu. Tak znovu Lukáš Sedlák. Šikovná přihrávka, budeme hrát přesilovku. Hertl. A vlastní gól číslo 2 a tentokrát to Tomáš Hertl zkusil z rohu podél brankové čáry a Dánové si dobrovolně ten puk srazili do vlastní branky. No tak Tomáš Hertl se prosazuje po druhé v utkání a po druhé mu k tomu Dánové trochu pomohli. Ale velice chytře to nastřelo, oni zatlačili Dány před vlastní brankou, to je to, o čem jsme hovořili v přestávce, dostat je pod tlak a on dokázal se podívat na branku, našel tam mezírku a snažil se nahazovat ten Kotouč a nakonec... A zase brankář Feuk. Ano, brankář Feuk si ten Kotouč hodně podcenil, ušel do toho obratu, už se snažil vytočit se na střed. Pozor, situace 2-1, ale už tam velmi dobře dobruslil. Filipy se snažil ten Kotouč ještě skrotit, nakonec ho předal na Říhu. Tu nahrávku, myslím, že tady jsme měl zvolit náš hráč střelu. Ale jestli uvidíme, podívejme se, jak se přetočil, byl úplně zády, vůbec nemohl chytat. On vyjel. Krásná klička Culka. A ochutnal Mats Eller. Důraz českého obránce. Musel to poraněné rameno včas doléčit. Hika. Znovu střela od modré čáry a rána Jiřího Říhy. Ještě tečovaná. Radek Faksa, myslím, byl tím posledním, kdo se puku dotkl. A český tým vede na dánském 3-0. Přesně to, o čem si hovořil. Střela, teč před brankou. Takhle dnes padá nejvíc branek. Je to moderní hokej. Vidíme, jak skvěle jsme zatáhli Kotouč. Dokázali jsme se s ním vymotat. Okamžitá přihrávka na modrou čáru. Ta rychlá svižná střela, tak se tam dokázal rychle zorientovat, dokázal tečovat ten Kotouč. Feuk neměl šanci, protože šel celým tělem doleva a tak se mu to výborně... Holík. Znovu Holík, dostal se až do střelecké pozice a je to 4-0. Výborně se tam protáhl. Čekal jsem, když se vrátí zpátky na své hrazení a bude se snažit spolupracovat s obráncem, ale on se rozhodl, když už byl mezi kruhy, vystřelit, což bylo rozhodnutí naprosto fantastické. Teď uvidíme tu nahrávku, která přišla zpátky. Holík začal s Kotoučem pracovat. Narazil se od toho spodního hráče a šel do toho mezi kruhy a když se tam dostal, výborně vystřelil do protipohybu brankáře a v tu chvíli už mohl jenom zvednout ruce. Myslím, že ten Kotouč přes ty 2 hokejky, které tečovaly, tak Feuk nemohl vůbec zastavit, protože nevěděl, kam se ten Kotouč odrazí. Vidíme si, jak se dokázal rychle přesouvat, ale nedokázal tou levou rukou zareagovat. Který byl už na loňském juniorském světovém šampionátu a předloni také na mistrovství světa do 18 let, zvyšuje na 4-0 po druhé. Využitá přesilovka v dnešním utkání. A navíc obrovská chyba Dánů a Tomáš Filipy si teď pohrál i s Feukem. Tak tohle už je stav, který odpovídá střelecké převaze 5-0. A mi to odpovídá tomu, o čem jsem hovořil, že
té třetí třetině se budeme těšit na to, že naši hráči si dají branky, že se uklidní. Nečekal jsem až tak obrovské chyby v obraně Dánska. Tady uvidíme, jak si Filipy krásně pohrál s brankářem Foukem, který nevěděl, co má dělat. Znovu byl úplně mimo branku, nepochopitelně skončil na té pravé straně, jestli chtěl Filipimu Kotouč vyrazit, nebo proč se přesunul úplně mimo, proč nechytal mezi tyčemi. To už je teďka naprosto jedno, protože vedeme 5-0 a už se budeme těšit na ten koncert, který nás bude čekat. Přesně tak, že tam to přešli naprosto bez problémů, ale ten zákrok byl hodně tvrdý. Teď pozor na... Teď. No. Loket byl dole. Loket byl dole, tam naprosto jasně dole. Tam byl strom od Andrese Toda. Ano, přetočil se na stranu, zasáhl, neskočil, nenadskočil, ten náraz byl hodně tvrdý, ale... Krejčí. Horána. A je to 6-0. Myslím, že tam zase byla nějaká teč. Vypadalo to na Jašky, na který stál hodně vysoko v dráze střely a zdálo se mi, že tečoval ten Kotouč, který letěl přesně na branku a i z jeho radosti to vypadá, že to byl právě on, který se dokázal v poslední chvíli dotknout toho Kotouče. Ano, ano. To tak. Tak to, co se mu letos v extralize nepovedlo, teď dokázal hned v prvním zápase na mistrovství světa do 20 let. Dmitry Jašky. Ale na rozdíl od zápasu se Spojenými státy americkými se dnes v přesilovkách ničemu nedostali. Naopak je tady české přečíslení a... On cítí, že je lepší než zbytek týmu, ale nespolupracuje s nimi, ale hraje hodně individuálně. A je to gol v oslabení a nádherná trefa do horního růžku. Tak český tým si ve třetí třetině s chutí zastřílel. A je to 7-0 po ráně Jiřího Říhy. Rána od modré čáry. Tenhle pravák to tam pustil úplně z dálky zápěstím, trefil fantasticky. Přetočil se do té jízdy bokem a teď to uvidíme, jak se do toho opřel. Dobrá rána. Hokejka na středu, protože jako levý obránce střílí s hokejkou na prostředku a... Tak. Jaškin v přesilovce a po něm Říha v oslabení. Teď